Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a než se pustíme do dalšího questíku, tak jak vidíte, maličko jsem se přemístil, vlastně jsem tady u té svatyně, kde jsem předtím nevěděl, jak se dostat. Šlo se tam maličko obklikou, ale nechtěl jsem vás zdržovat tou cestou, takže jsme nahoře na kopci u svatyně, takže uctíme svatyni, něco malýho dostaneme a budeme pokračovat vedlejším questíkem. Tamhle by se ještě dalo dostat k tomu stromku, tam tak něco vidím blikat. No, kouknu tam. Jo, vlastně cesta jsem byla úplně v pohodě, jenom prostě trošku pár kůru a jsme nahoře. Amulet Kami, ohně. Ho nějak nevidím, který by to byl. Zdraví... No, nevidím ho. Amulet Kami to bylo. Nevím, to je jedno. Pak ho když tak najdeme. Nicméně, my se asi vydáme cestou dolů, a nebo bychom mohli přeskočit tady ještě na druhou stranu. Protože tam to vypadá, že by taky něco být mohlo. Wow, ty vole. To je pořádnej skok. Tady máme kytku, zásoby, přečíst svitek. Můžete si přečíst zase záznam, respektive vypadá to jako poslední. Ježiš, on se tady zabodl. No, dobré. Tak, slzeme dolů. A kam já bych se teď chtěl vydat? My jsme kousek od vedlejšího questíku, takže to bude naše další cesta. Kámo, hlavně opatrně, nevymkni si kotník nebo něco. Tak, hele, my jsme tady kousíček, tady máme vedlejší quest, malý amulet plížení, takže asi cesta je jasná, je to hned před náma, takže proč se do toho nepustit? Já si zavám koně. A uvidíme, co si dneska pro nás hra připraví. Pokud tohle to bude krátkej questík, tak bych se chtěl podívat na hlavní příběhovou linku. Kde tentokrát už to je docela daleko, takže uvidíme. Teď tam máme toho kováře a ještě něco. No, pak na to mrkneme. Druhá strana cti. Okej. Můžu líst? Oknem to nejde. Dobře. Nechtěl, hele, zásobičky. Já potřebuji minimálně 500 zásob, ať si zase něco můžeme upgradenout. Dobrý den. I thought you were Lord Jinloku, but you're another samurai. Welcome, my lord. Jak jiný samuraj? You haven't heard of Lord Jinloku? He's a legendary samurai. I'd like to meet him. When will he return? Soon. Join us for dinner. Perhaps okay. He'll share one of his grand stories with you. Druhá strana cti. Jako tady v té hře i ty vedlejší questy jsou hodně zajímavý příběhově, takže proč je neudělat? Don't worry, I'm unharmed. Oh, I wasn't expecting a visitor. We're happy to have you, of course. Thank you. Tak jenom takový. Any other samurai had survived. It was a fierce battle, wasn't it? The beaches of Komatsu ran red with blood that terrible day. We fought at Komoda. Of course. Forgive me. I'm tired from a long ride. Please, have Nabe show you the bath. We can speak more over dinner. Please follow me, my lord. Hele, jestli to tak nějak není nějakej falešnej samuraj. Tak Nabe od nás odvede do koupele. How much do you know of Lord Jinroku? He tells us everything. Okay. If it wasn't for him, we would have lost the whole island. When you met him, was he armed? He gave everything to save Tsushima except his horse. It's at the stables. My bath can wait. I want to look at his horse.
Jak moje koupel počká? Já myslel, že nám umeje záda nebo takhle. Tak asi ne. Tak mrkneme na toho koně. A farm horse. Never seen battle. Jo, farmářský kůň, jasně. Já jsem si to myslel, že on se jenom vydává za toho, za samuraje. Tak co pak tady ještě máme? I know the saddle. It belonged to Lord Higuchi. Shinroku is no samurai. I'll get the truth from him. OK, jdeme si s ním pokecat, protože vydávat se za samuraje... Ne, chlapče. To se mi nelíbí. Počkej, já tam vlezu zase stylově tady oknem. On už bude pryč, no jasně. Where is Jinroku? He left quickly after you went to the bath. It must have been important. I'll find him. Já ho najdu. Dobrá. Počkej, mrkneme nejprve tady, jestli tu nejsou nějaký stopy. Rychle musel odjet, no jasně že jo, protože teď se setkal s pravým samurajem. Tak to znamená... Zřejmě u stáji by mohly být nějaký stopy. Vrať se do oblasti hledání. Máme nějaký nasebrání. Nemáme stopy, takže se jich budu držet. We need to talk. A musíme si promluvit, chlapečku. Zastav podvodníka. Stop! Before it's too late. Kamo, jestli si nemám vzít koně. Budeš dlouho utíkat? No, tak jo. Hele, tamhle. Ale to vypadá, že tam se zastaví. Já už nemůžu, jsem se zadýchal. I don't want to kill you. Stop. Horký pramen. Tak, chlapečku. Je čas si pokecat. I challenge you to a duel. Kamo, to nedělej. Yes. It's the only way. If that's your wish, I accept. Pokud to není samuraj, tak dostane strašně na prdel. To je co si budem. Mám nějaký špinavý gatě. Wait, I don't want to die. I surrender. I'm sorry. OK, tak to bylo rychlý. I'm nobody. I was just trying to survive. You're impersonating a samurai and bringing dishonor to the name. And you're taking advantage of those women. I know. Please, my lord, let me live. I'll never go back there again. Leave. And if I ever see you wearing that armor again, we will finish our duel. Jako... Má obrovský štěstí, protože bych mu natrhnul. No, hele, myslel jsem tady někde viděl, jo, tady to, za námi. Takže tady, jo, tady máme ten horký pramen, takže se rychle ošplouchneme, protože to nám dodá hápka navíc. Není to moc těch hápeček, ale je to super, každý hápko se hodí. Rozvímat na padlým samurajem. I lost good friends on the beach. Kasa, Matsudo, Hongo. I won't forget what you sacrificed for our home. Tak, maličko se nám zvýšilo hápka. Což je dobrý. Tak to bychom měli, vrať se na farmu, jasný. Já zase nevím, kudy to je, já si myslím tady, tudy, jo. Koníčku, kde pak tě mám? Já jsem zapomněl jméno toho koně.
A to jsem mu schválně dával jméno takový, abych si ho pamatoval, no ale co si budeme, jo? Já s tou pamětí, u mě to je špatný, já už jsem starší člověk. Pokecáme, uvidíme, co nám poví a hlavně, co my jim řekneme. Jestli přiznáme to, že to byl falešný samuraj, anebo ho budeme krejt, uvidíme. Tak, dobrý den. Lord Sakai, welcome back. Nazar. Jinroku wasn't the man you thought. He wasn't a samurai at all. Ah, he told you the truth. You knew he was lying? He seemed harmless, and we enjoy having him around. I hope you didn't kill him. He's alive, but he won't be coming back. I'll tell the others he left on an important mission. We were fine without him. We will be again. Tyhle, on jakoby měl jediný štěstí, že fakt jsem ho nesejmul. A druhá věc, kdyby je přepadli Mongolové, tak on bude první, komu půjdou po krku, že jo? Protože on se tvářil jako jediná obraná linie tady těhle těch paní. Amulet plížení. OK. Na ten se asi koukat nemusíme, asi vím, co to dělá. Tak, hele, to bychom měli vedlejší questy. Nicméně, já tady už vedlejší questíky nemám. Tady samozřejmě máme označený nějaký srandy. Máme tady nějaký trouhelníčky, otazníčky, což je fajn. Ale mě by docela zajímaly tady ty. Krev na trávě, anebo zlomený kovář. Já bych se možná vydal na to zlomeného kováře, protože to mi zní docela dobře. Je to trošku štrika. Takže já vás nebudu zdržovat tou cestou, já to tady trošičku střihnu, protože je to přes 2 kilometry a co si budem, není to zrovna blízko. Takže kouzlo YouTube, pomaličku si blížíme k místu questíku s tím, že cestou jsem se vyhnul veškerým fightům, takže se to docela povedlo. Jediný co, našel jsem jedny lázně, tak jsem si dovolil se tam opláchnout mongolské území. OK, a tohle by mělo být někde zatím, takže tady by to celkem asi chtělo obět. Zkusíme takhle bokem, protože bych nerad vyvolal nějaký poplach nebo něco a úplně se na to zatím necítím. Ale hele, spál stanici dřevorubců. Že bychom se do toho pustili? Hele, možná jo, obsadíme to tady. Já si jenom vylepším nějakou tu techniku, protože máme jeden pontík, což je fajn, si myslím, a mohli bychom jít do... Ty bombičky by byly určitě fajn, ale asi si dáme to odrážení. Dokonalé odrážení je boží. Tohle, hele... Neblokovatelný úder, dáme si to. Aspoň to vyzkoušíme, protože blokování tady v té hře je docela fajn a já bych si to tady mohl trošku nějakým způsobem obhlédnout. Ne, jo. Jo. Hele, jdeme na věc. Zkusíme, uvidím, jak mi to půjde. Rád bych dobil veškerý mongolský opevněníčka. Ten cápek je hned tady. To bych se potřeboval nějakým způsobem zbavit. Kamo, nepůjdeš sem blíž? Nebo... Víš, že bych tě pichl do oka. Nespí? A zkusím jednu věc. Dobrý. Ten je dead. Myslím si, že by mě neměli vidět. No, tak tolik asi k mýmu steltu. A hele. Zatím o mě neví. Takže dobrý. No, respektive spustili poplach, ale nevidí mě. Jako.
asi zatím dobrý. Dobrý. Hele, zatím se daří. Neříkám, že to je úplně ve steltu, ale zatím to jde. Můžeme předpokládat, že oni pouze zakopli nebo něco. Jo, tady je lukostřelec. Jo. Hele, to půjde, to nějak pořešíme. Co? Nic se nestalo, hoši. Tak možná se stalo. Já si zkusím tady vylíst. Dobré. Máme pátýho, to by bylo na nějaký bonus. A klidně bych se do nich mohl pustit, ne? Pěkně pomaličku. Ježiš, to jsem nechtěl. Tak. Au, vole. Tak jo, jdeme na férovku, hoši. Au, tohle je hnus, když zaútočej dva naraz. Dobrý, tak, maličko bych se stáhl. To byl ten neblokovatelný. Au, vole. Au. Tak tohle to je blbý. Vyžaduje více odhodlání. Hele, zkusíme to ještě jednou. Já bych tady ten tábor opravdu chtěl dobít. Ale úplně jsem na to. Hele, můžeme tady udělat bojovou výzvu, což úplně není to, co chci. Já si to tady ještě trošičku očeknu. Jako nebylo to úplně blbý, jenom já v tom steltu jsem prostě strašně špatnej. Tak to, ježiš, tady jsou i truhly. Šípy, děkuji, to se bude hodit. Zásobičky, taky si vezmu. OK. Nebude tady lukostřelec? Není. To mě překvapuje trošičku. Tak, hele, tamhle bychom měli zásobičky. Vlajčička zničená, parádička. Nezaslechl jsem za sebou nic, nezaslechl. Nice. Dámy a pánové, zatím se mi to daří celkem ve steltu. Tak, ukradený kov máme. Na to lukostřelce bych se strašně rád zbavil. Tak tady je maličký keříček, takže v tom já se schovám chvilku. Sakra. Dobrý, ale nikdo sem neběží, takže pohodička. No, běžej. Trošku se salarmovali. Mám pocit, že teď už o mě vědí. Přijdu se!
Dobré. Máme nějaký achievement. Nestihl jsem se podívat, jaký. Nevadí. Tak tady tomu není úplně dobře. Já bych ho docela rád doklepal. Dobrý, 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 dobrý. Fajn. Hele, zatím dobrý. Počkej, někdo poměř, odkud? Nevím, člověče. Vyřešíme za chviličku. Takže, hele, seberu tady ještě zásobičky, který tady máme. Nějaký šípy, ty mám na full, což se divím. Tohle to si vezmeme, železo si vezmeme a už tady máme akorát ty vlaječky. Nice. Zásoby. Já tamhle seš. Tak zaútoč. Kde je ten lukostřelec? Nevím. Dobrý, já se trošku vyhýluju. Ukončit trápení, ale jo. Kamo, odkud on po mně střílí? Jo, tamhle od někud skrz keře, tak to je jiný frajer. Tak to je jiný pán, ty vole. Já mu to hned vysvětlím, jen to uvidím. Jo, tamhle. Dobrý, do paty jsem ho asi střelil, nebo nevím. Tak to máme další vlaječku, zbývá poslední. Ježiš. A ty vole. Blbec. Ježíš Maria. Dobré. Asi po mně jdou. Kamo, kdybych mu chtěl trefit ten štít, tak se mi to nepovede. Dobrý. Ale. Tady to vypadá, že bychom to asi měli, takže jdeme na toho generála, nebo velitele, nebo co to je, počkej, zásobičky si vezmu, ty potřebuji jich hafec. Když tě zapálím. Víš co, já ho nechám, tak on neuhořel. Pořešen? Někdo další? Já mám furt ten postoj vody, který mi docela funguje, bych řekl. Kamo, co tohle to bylo za pohled? Jsem vůbec nic neviděl. Tak pojď zpátky dovnitř. Pojď dovnitř. Tak asi nejde, se mě bojí, frajer. Tak pojď. Au, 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 vole. Au, ty vole, on je ale docela hustej, frajíre. Tak tohle to jsem podělal. Nice. Velitel je dead. Ještě pět dalších.
jste mi psali, že bych je měl nějak sledovat, ale já úplně nevím jak. To mi když tak napište, jak jakoby mám sledovat velitele a tak. Nějaký záznamy, super zásoby ocel. Stand and fight me. Tak pojď. Zásoby si zatím vylútím. Tak dobrý, dobrý. Hele, začíná mi to jít. Ještě někdo. Vypadá to, že čistí, nebo... Furt to je. Jo, spal stanici dřevo. Dorazil se na sledované místo, no. Jo, počkej, ještě jednu tu nějakou vlajku. Já myslel, že už mám všechny. Přilnavá bomba, yes. Já mám jenom tři, no, to je škoda. To si musím zvětšit. Tak, tady nám tohleto hoří, co dělá tohle? Jo, munice, OK. Ty vole, tak já tady budu teď hledat nějakou vlajku. Všichni jsou dead, ale já potřebuji vlajku. Jsem to mohl odpálit. Škoda. Nemáš tady vlajku? Zásoby. K nějaký srandy. No nevidím tady vlajku. Ježišmarja, kde je vlajka? Jo, tady jsem asi byl, že jo. Jo. Dobrý. Takže jdeme prozkoumat. Jo, tady. Hele, nahoře. Já jsem si to vůbec nevšiml. Tak jo. Znít zásoby střelného prachu. OK, s tím asi problém nemám. Tak jako, kdybych chtěl tu tyčku trefit, tak se mi to nepovede. Já se musím jít blíž. Jdeme blíž. Tak co je? Jo, aha. Dobrý, já jsem čekal, že do toho musím střelit, ale ne, já musím vykřesat jiskru. Jo, dobrý. Jsem si říkal právě, jak hodně to bouchne, no. Asi máme? Dobili jsme opevnění Mongolů. Wow. Ty tábory jsou good. Líbilo se mi to. Máme další pointík. Tvoje legenda roste. Máme další point, super. Hápka nahoru, pecička, to jsou všechno peckové věci. Tak a můžeme si novou duchovou zbraň, nebo duchovou zbraň, co mám tohleto? Jasný, kouřová bomba, hele. Kouřová bomba mi zní docela dobře. Asi jo, dáme si kouřovou bombu. Já počítám, že to bude fungovat úplně stejně jako v Assassinovi. Takže ji vyzkoušíme. Testneme to. Uvidíme, jak mi to s ní půjde. Jako začínají nám pěkně stoupat hápka, což je za mě fajn. Kudy se odsud jede? Počkej, já si slezu a uteču odsud normálně, protože nějak nevidím odsud cestu. Jo, ona je tady. Dobrý. Jo, dobrý, hele, odběhneme dál, zavoláme ho zpátky. Nice. Je to trošku čítování, tohleto, jak si přivolat koně, ale nebojím se to využít. Dobré, hele, to bychom měli, s tím jsem trošku nepočítal, že to tady zmákneme, takže to mě překvapilo. Možná bych tady udělal nejprve ty otázníčky a až potom půjdeme na hlavní příběhovou linku. Takže dnešek vezmeme takovou trošku jako vedlejší aktivity. Protože jsou taky potřeba. Co si budem? Jak říkám, liška. Nice. Jak říkám, tady ty vedlejší aktivity jsou hodně zajímavý. Baví mě, takže proč ne? Lištičko, veď mě. Veď mě dál, liško má. Tak co pak tady máme? Jelena.
Holka, ale my běháme docela do kruhu, víš o tom? Jo, no to je tady. Fajn. Tak, ucítíme další svatyni a jsme na cestě k dalšímu amuletu. Tak. Já bych to nemusel tady prolejzat. Jsem to mohl... No, to je jedno. Koně máme tamhle. Jevaj. Ty lišky to mají vždycky docela blízko, což je fajn. Nemusím se za nima hnát někam strašně daleko. Hele, podél řeky máme další srandy, takže hned na to jedeme. Je tohle. Jo. Dobrý. Dáme si výzvičku. Vyklepeme je. Dobré. Všichni? Jo? Hoši, nechte tu paní. Haha, toho zastrašilo. To byl ten speciální útok vlastně, jak máme. Takže to nám... Ono to vyvolá vlastně kill a hlavně... Nebo vyvolá kill. Vyvolá... Udělá kill a vyvolá strach v očích nepřítele. Okay. Neboj se. Neboj se. Pořešíme. Tak, hele, ještě jsme tady měli jeden otazníček a jdeme hned na něj. Jo, tohle to nebyl otazník. Aha. No nevadí mi to vůbec. Co ten kůň? To je tady ty louky. To vypadá tak dobře. Ježíš Maria. A hele, to jsme si objevili. Saved Azamo Bay from pirates. My lord, please join me. Další vyprávění, vlastně tohle to jsou potom ty speciální mluvy. To máme v technikách, to jsou tady ty mýtické. Nebeský úder máme teď, jo, a ono tam je, že vyděsí nepřátelé. Tanec zněl, wow, to vypadá tak dobře. Zápalný. No OK, nicméně, dámy a pánové, myslím si, že tady je ideální místečko to pro dnešek zapíchnout, protože v příští epizodě hned začneme tady tím questíčkem a uděláme tady ten questík, uděláme otazníček a pak hned půjdeme na hlavní příběhovou linku. Ať se maličko posuneme a tady cestou máme, jo, to jsou označení ty nepřátelé, jak nám říkala. Pokrok v postoji. OK, to splníme taky. Jo, já jsem to čistě tady projel, takže na pohodičku. Nicméně, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte, a my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!